Máme tady dva typy svařování, kontinuální a pulzní. Výhoda vůči pulznímu svařování kontinuální je rychlejší, ale zase je více tepla vnesené. Tím pádem dochází samozřejmě nějakým deformacím, ale u laserové techniky to není až tak velký rozdíl. Pulzní zase vypadá jako od tygového svařování, je vloženo méně tepla, ale je pomalejší vůči svařování kontinuální.